Čau, vítejte u mého 12. podcastu a tentokrát jsem si pozval hosta a je to Zdenda, tak jestli poprosím, jestli se představíš krátce o sobě. Jo, tak nejsem Zdendo, jsem Zdeněk. Díky a zdravím všechny posluchače podcastu Juryho. Jak se jmenují ty tvé podcasty? IT svět podle Jury. IT svět podle Jury, jo. Takže vítám všechny posluchače. Jsem Zdeněk Sabela a vlastně pracuju na pozici manažerství product management v jedné e-commerce velké společnosti. A Zdenda už trošku napověděl, o čem bude dnešní podcast. Už jsem to prozradil. No, přesně tak. Sorry. To je v pohodě. Ne, že vlastně bude o produktu. A co to vlastně produkt je, protože žijeme v IT světě a IT svět se skládá z developerů a lidi, co vyvíjejí, a pak z lidí, co nevyvíjejí. Jo, a ty se dělí na nějaký analytiky a pak hlavně na product owneri nebo projekt manažeři, a to už je jiná sféra, ale product owner, a dneska hlavně o tom chceme se bavit, co je ten vlastně produkt. A co to je vlastně produkt, Zendo? Nebo jako je... To je hrozně dobrá otázka. Ono v tom IT se pohybuje strašně moc roli, jo. A teďka je nová doba agile. Jo? Všichni chtějí být agile, chtějí dělat Scrum. Prostě je to trendy a prostě dává to asi smysl někdy v nějaký firmě. Hlavně v tom e-commerce, který se potřebuje jako měnit rychle a přizpůsobovat těm změnám, jo, který jdou, třeba roušky. Jo, ty bláho, to je jako změna ze dne na den. Kdybych měl 100 000 kusů na skladu, tyjo, tak jsem země multimilionář. A už jsem slyšel takový case dneska. Že už někdo dneska je milionář z roušek. Kam, když prodáš 60 000 kusů roušek a máš 500 korun marži, spočítej si, kolik máš toho profit. Slušnej. Ale to je bokem, sorry, nechci zaprát. A to znamená, těch rolek je víc, jsi vyjmenoval některý, jo, bylo to jako nějaký IT analytik, business analytik, product manager, product owner, product specialista. A je to prostě podle firmy, jak to má jako definovaný, nebo jak to chce dělat. Většinou by bylo dobrý se vždycky před tím rozhodnutím někým sednout, kdo tomu jako dělal a říct jako, co se pro tu moji kompanii, co mi vyhovuje, co chci vlastně s tím dělat a co mi to jako přinese za ten benefit. Protože benefit, to je nějaký ukazatel a hlavně nějaká klíčová metrika i pro toho product ownera, když už jsme u něj. A co je produkt, když se k tomu dostaneme? Je to různý, jsou různé varianty, jak každý vnímá produkt. U mě třeba konkrétně produkt je nějaká kostička, nějaká end-to-end, která něco dělá. Jo? A co mám konkrétně já na starosti, je nějaká práce z B2B. A říkáme tomu nějaký portál, takže je to nějaká administrace. Takže pro mě jako produkt, když někdo řekne, co je tvůj produkt, tak pro mě je to administrace, ve které něco end-to-end můžeš dělat. Jo, a o to se někdo pak stará jako vývojově, to je tam otázka toho developmentu, ale to je pro mě jako produkt. Takže ještě jenom teda jako zkusím parafrazovat, takže jasně. Produkt je něco, co je hodně spjatý s biznesem, jenom je to jakoby v IT doméně. Jasně, to je potom nějaká, jo, přesně tak, je to potřeba si sladit s tím biznesem, co je role, co je role, to je product owner, to asi ještě projdem, ale když si řekneme, za co má, protože on je vlastník produktu. A když něco vlastníš, tak musíš vědět co. A vlastníš nějak, u nás vlastníš administraci, jednoduše. Jo, nějaký ten portál. To znamená, když ty chceš udělat nějakou změnu, tak jdi za vlastníkem produktu a řekneš mu, můžeš mi něco změnit? A on ti řekne, nemůžu to změnit, já mám jiný priority. Jo, a to je vlastně diskuze vlastně s tím biznesem, kdy vlastně musíš být jeho counterpart, musíš být jeho parťák v tom biznesu, protože product owner, když už jsme u té role, tak on by měl správně říkat, jak dosáhnout nějakého cíle při změně toho produktu. Takže jste vlastně jako by s biznesem takový parťáci v podstatě. No rozhodně, ty jsi vlastně middleman, jo? Ty jsi middleman mezi biznesem a IT, ale ve smyslu toho, že on by správně měl znát jako trh, jo? Co je trendy, sledovat data, hlavně je to o datech. A ty musíš vědět vlastně ten svůj hlavní cíl jako product owner. Ty musíš vědět, za čem jdeš a kdo je tvůj zákazník primárně. Pro koho já dělám ten svůj produkt? Kdo je uživatel? Protože v ten moment product owner je zástupcem uživatele tomu biznesu a říká, já jako uživatel, jako product owner, potřebuji dělat to. A už se dostáváš nějaký vizit, nějaký roadmapy, nějakým potřebám, nějakým prioritám, nějakým benefitům. Takže už jsi teďka hodně nastínil, co vlastně product owner má dělat jo. A co plus minus bude mít na starost. A jenom se vrátím k těm datům. Jaký data máš na mysli? Nebo jaký data musí sledovat? Je to různý od projektů. My konkrétně u nás se díváme na počet onboardovaných partnerů. To znamená, díváme se na to, my máme nějaký workflow v rámci té administrace, takže se díváme na to, jaký máme traffic na tom webu, na ty nějaký landing page, díváme se na to, jestli nám to roste, klesá, jak to můžeme jako zvýšit,
jak můžeme vlastně navýšit počet registrací, jestli to je UXová věc, nebo je to nějaký legal věc, protože musíš schvalovat nějaké věci. Jo, takže to jsou data v rámci třeba Google Analytics, což je prostě podle mě nejlepší tool na sledování dat a nějakých metrik. A pokud to jsou nějaký salesový data, na který se díváš, právě když třeba u nás partner projde nějakým tím workflow, což je nějaká metrika, jestli říkáme, jak rychle projde tím workflow, protože cílem u nás třeba je u tady té oblasti toho produktu to zautomatizovat. Takže my si říkáme, kde jsou ty pain pointy v rámci toho workflow 1 až 5, říkáme si, hele, ve 4 nám prostě to trvá 2 dny u jednoho partnera, než on s tím projde, tak pojďme se zaměřit na to, co s tím děláme, aby to byl automat. Jo? Takže jako jsou to jako tool je Google Analytics, klasika, pak když se osobní data Tableau a různý tyhle ty číselný tooly, ale vždycky je to záleží na tom, o čem ten produkt je, čeho ty potřebuješ do cíle. Takže když třeba ten produkt má za cíl navýšit nějaký GMV nebo nějaký obrat, tak se musí dívat na salesový data a říkat si, jak já můžu ovlivnit ten sales v tomhle tom. Takže kdybychom shrnuli, co jsou teda jakoby hlavní povinnosti toho product ownera? Hele, hlavní povinnosti tak jsme si řekli, že někam jakoby musí posouvat ten produkt, aby hlavně taky jakoby byl jakoby takový podpora nebo takový pilíř pro ten biznis, ale pak samozřejmě asi máš i nějakou volnost s těma novýma věcma, které můžeš přicházet ty. Jasně. Takže rozumím. Ono je potřeba, jako když firma jako s tím začíná, nebo už to má rozjetý, jako udělat si jako retrospektu na to, jako co je vlastně ten produkt. Jo, kdo je ten můj zákazník, kdo je ten uživatel, pro koho to dělám. Takže ti do toho skočím, takže první teda důležitý, nebo když začínáš jako product owner, tak musíš vědět tu druhou stranu. Kdo je ta druhá strana? Přesně tak. Není to jako ten vlastně ten business, ten tvůj, ten counterpart, se kterým ty diskutuješ ty změny, ty potřeby, ty priority, ale primárně ty se musíš starat o toho zákazníka. Protože když něco stavíš, tak to děláš pro někoho, pro nějakého zákazníka a ten zákazník ty nese nějakou hodnotu. Znamená, třeba když já upravím nějakou stránku, třeba má to workflow, jak jsem zmiňoval, má 5 kroků a já ho udělám na 4 kroky, tak vím, že navýším prostě o 20% na jednou traffic třeba, jo? Nebo prostě to, ten onboarding proces. Takže já musím znát jako problémy toho mýho zákazníka a musím je být schopný vymyslet, jak je vyřeším. A říkám to tomu biznesu, tím svým stakeholderům. Hele, já vím, že chcete docílit prostě mega obratu a tady je ten problém, který má ten zákazník. To znamená, když já ho vyřeším tímhle tím způsobem, přinesu vám ty peníze. Jo, takže jako na začátku prostě musí být jasná definice toho, za co já jsem zodpovědný. Protože já nemůžu být za celou firmu zodpovědný. Já můžu být zodpovědný za nějakou tu kostičku jasně definovanou, to si odkomunikuju s tím biznesem a řeknu, hele Peťo, ty jsi CEO, tady to je moje kostička, za to já mám ownership, to je můj produkt, cokoliv se tam stane, jede na moji hlavu. Performance jde na moji hlavu, já ti budu dávat metriky a říkat ti, jak posuneme tenhle ten produkt dál. Takže taky jsme se bavili, nebo tady padlo, že nějaké naceňování. To znamená, že všechno, co jde do vývoje, tak musí mít nějakou cenovku. To znamená, že si to jako přinese peníze a tak dále. Jo, to je... Musí, jasně. Ty první řadě si musíš představit nějakou jako vizi. Jo? Myslím, že ono to začíná s nějakou vizí, pak vlastně jdeš dál do nějaký roadmapy, pak jdeš dál do nějaký prioritizace a tu prioritizaci děláš až na základě nějaký benefitu, které se nějak počítají. Jo? Takže kdybych to vzal ještě jako ze zhora po tady té posloupnosti, tak normálně vize vlastně jednoduše si říct, má selsky. Jo? On hrozně rád, když někdo má selsky rozum a prostě přemýšlí, no máš věc. Tak je to prostě si má říct, hele, tak já jako uživatel nějaký platformy. Prostě tam nějak klikám, ale sere mě, že musím klikat 3x a ne jednou. Jo? Tak říkám, hele, OK, tyjo, to je dobrý nápad. Ale jak si to vlastně dozvíš? Takže to je nějaký sběr feedbacku, předtím, než si stanovíš vizi, aby si jako utřídil, co si vlastně ten zákazník, uživatel myslí o tom tvém produktu. Jo? A pak vlastně si to dáš dohromady, ty kostičky, ty ten feedback, může to být přes user research, přes nějaký tool. Teď se bavíme, protože my jsme začali s rečitého skočit, my jsme začali o naceňování a teďka si přeskočil do prioritizace. Teď jsme ale dostanu se k tomu, jo? Směruju tam, protože dobře, okay, je potřeba si to jako poskládat v tom, že všechno to souvisí s nějakou vizí, ale ono to pak spadne k tomu benefitu, to počítání těch priorit, jak se to dělá. A ty si stanovíš, hele, já chci, aby tenhle to byl automat pro tady toho zákazníka, tady dobře, můžou být nějak rozdělení třeba technickou implementací nebo něco. To znamená, ty musíš mít stanovenou vizi, co s tím produktem, kam ho chceš posunout třeba za rok, za dva. Jo, i vzhledem tomu, jak se posune trh, jak se chová zákazník a tak dále. Je tam nějaký další proměny. Jo. A jakmile to máš stanovené, nějakou tu vizi, řekneš, to bude automatizované, to prostě bude úplně manuální proces například v něčem nebo něco takového, tak vlastně z toho tak to začneš dělit na tu roadmapu. Jo. A teďka vlastně z toho vznikají nějaký konkrétní tásky, které ty chceš dělat. Takže vzniká ti backlog, jednoduše roadmap, a řekne, hele, to chci obavit v jednom kvartálu, v druhém kvartálu, v třetím kvartálu,
v tomhleto měsíci, chci přidat do té platformy třeba product reviews, tady do té platformy chci přidat, já nevím, hodnocení něčeho, nějaký služby a tak dále. A najednou ti vznikne jako seznam, jednoduše, ale tady jenom seznam. Nevíš, jako, co budeš dělat první a musíš to nějak ohodnotit. Tak jak to uděláš? A už se dostáváme k tomu naceňování. Konečně. Jo, rozumíš. Už jsme u prachu. Jo, už jsme u prachu. A je to jenom seznam a ty musíš říct, co uděláš první. Jo? A co se stává hodně, hodně lidí to dělá, když dělá product management, no product ownership, tak je to, že vlastně to dělá na základě pocitu. Jo? Ty mě by se líbilo, kdyby to nebylo černý, ale žlutý. Jo? Nebo něco takového, rozumíš mi, jo? Že prostě se nedívají na ty data, nemají to podložený daty, tu informaci, ale říkají, hele, pojďme vymyslet nový design, prostě. Jo, anebo co se hodně děje na IT, to jsem zažil i tady. Já jsem tam přišel a první věc, co mi kluci řekli, pojďme to refaktorovat. Co? Proč? Co je ten důvod? No, už je to starý kód, pojďme to refaktorovat. Říkám, a co to znamená pro mě? No, jasně. No, no, my nebudeme používat teďka Beautify, JS, jako, a teď jsme začali... Benefit, jo? A jako, proč to mám dělat? Proč jako mám zabírat 2 měsíce, 3 měsíce práce celého týmu na refaktoringu a já vlastně tím mám za 3 měsíce nepřinesu nic, jo? K čemu to jako bude? No a tak jsme začali vlastně iterativně jako se challengeovat vlastně, co to je vlastně benefit, co mi to přinese, pak jsme se dostali nějaký úspoře, že oni musí investovat na jednu stránku strašně moc času, protože to bylo v nějakým frameworku jiným, který už se nepoužívá, ve světě je moderní, teď se děje Beautify, takže to chtějí přetrat do toho, takže my slibovali, hele, bude to efektivní. Říkám, hele, step back, pojďme se podívat na to, co nejdřív je v tom seznamu podle té roadmapy a pojďme se podívat na to, kde je ten největší benefit. Ono vlastně možná z toho vyplyne, že když ty se dostane, když si spočítáš si nějakou hlavní prioritu v jedné věci, třeba, že chceš, jak jsem říkal o tom workflow konkrétně, tak chceš přidat třeba 6. krok workflow, tak vlastně ten tak zadáš nějaký biznesový požadavek, jak to chceš udělat, jo, na této stránce bude tohle, klikneš tady, máš nějaký UX a vlastně kluci ti řeknou, a proto, abych já to mohl udělat, potřebuji refaktor tady těch kroků. A najednou začínáš i v rámci biznesových požadavků odbavovat technický dluh. OK, a jak to furt jakoby, u toho naceňování? Jakoby, jak furt zjistíš? Jakoby... To furt neřek. No ne, protože ano, ty jsi řekl jakoby spoustu věcí, ale furt si mi neřek. No protože ty vlastně zjistíš, že je to super cool věc, je to no, jako jasný. Úžasný, ale ve finále to nevydělá jakoby žádný prachy. A pak vlastně nevíš ten přínos. Jakoby, jo, přesně, ale to je ono jako právě trošku jako, myslím si, že ten development funnel jako mírnit, ukázat jim vlastně tu svoji tabulku, tu roadmapu, řekněme, nějak složenou, nějak prostě sepsanou a vlastně začít se pídit po těch detailech těch dílků v té roadmapě a říct si, co je benefit. Jo? A jak počítáš benefit? Je to nějaký business value většinou, no. Postavená na základě nějakého přínosu, takže počítáš vlastně nákladovou složku, když si uděláš s klukama nějaký pre-grooming a řekneš si, hele kluci, chtěl bych udělat tohle, kolik si myslíš, že mě to bude stát ve vývoji? A oni řeknou, hele, tak 3 sprinty. Takže OK, máš nějaký rámec najednou toho nákladu. Jo, protože si dokážeš zjistit, kolik stojí vývoj a tak dále, že máš nákladovou stránku a pak si jdeš po tom benefitu. Znamená, když to uděláš, když to tomu zákazníkovi takhle dáš, dodáš, co se ti zvedne, co on ti ovlivní za tu metriku, jo, a ty to tam musíš mít jasně daný, a aby to bylo měřitelný, protože ty až mu dáš 4. máš to workflow zase konkrétně, 5 kroků, a ten 5. krok dáš dopryč, stalo tě to 3 sprinty ho dá dopryč, tak ty řekneš, tím, že já budu mít jenom 4 kroky, tak já zrychlím ten proces toho onboardingu o 50%. Co je o 50%? No, to mě právě zajímá. To mě právě zajímá metrika, jo? A teďka najednou ty víš, za nějaký časový úsek, třeba za měsíc, konkrétně u nás je to počítáme po měsících, tak víme, že nám v tom workflow, když má 5 kroků, projde 300 partnerů, řekněme. Jo? A když já dám jenom z 5 na 4, udělám tu změnu za ty 3 sprinty, tak to zvednu na 450 na jedno. Jo? Což je jedna metrika. A potom vlastně, co ti ale přinese těch o 150 partnerů víc? My máme spočítaný, že jeden partner nám vygeneruje na platformě nějakých NGMV. Jo? A vlastně to si pak vynásobíš, když já udělám tuhletu změnu za 3 sprinty s tímhletím nákladem, přinese mi, my se většinou díváme na rok, na 12 měsíců spočítáme návratnost, znamená, po 3 měsících já začnu generovat měsíčně ne 300 partnerů, ale 450, to znamená 150+, a vlastně krát to GMV, který mi každý partner průměrně přinese, a neřeknu, co mám za ten rok bez tady té změny a co mám s tou změnou. Máš nějaký gap,
A to je ta hodnota, to je ten, ten benefit tomu tvému biznesu. No, borci, proto já mám number one tohle, protože ne, já mám nepřinesu 1 000 000 euro v GME za rok, v tom, kdybych to nechal tak, jak je. Když já to změním, tak vám přinesu 2 000 000 GME za rok. A to už je nářeč najednou. OK, tak teďka bych trošku skočil od té naceňování, byl se zhodně o technickému dluhu. A to jsem pochopil, že vy teda děláte tak, že proč vůbec ten technický dluh dělat? Hele, ono to je prostě problém hlavně v tom, že vlastně biznis nechápe, co je refactoring a jeho IT svět vůbec nezajímá. On chce něco upravit někde. Ten product owner musí správně komunikovat s tím biznesem, proč některé věci dělat a některé nedělat, anebo je dělat jinak. Tak řekne jak. Jo? Hodně třeba, co my jsme řešili, konkrétně na sebe příklad. My jsme furt se bavili, rok jsme to fakt řešili, pak rok neustálý diskuze o tom, že má být nějaký testování. Já jsem zrušil testovací prostředí před rokem. Jo? Pro ty partnery. Pro partnery. Okay. Jo? Prostě oni si to chtěli, nejdřív než se to spustí, tak si to chtěli otestovat. No ne, prostě dělali nám to hrozně problémy v tom, že oni dělali pak dvakrát tu věc. Něco v testovacím prostředí, jako prostě vývoj máš testovací prostředí, tak oni to měli taky, a máš produkční prostředí. Takže my jsme vlastně testovací prostředí pro ně zrušili a vymysleli jsme nějaký sandbox, ale už to mají všechno na jednom místě, už to nemusí dělat dvakrát a je to hrozná úspora času. A v tomhle my jsme se třeba pohnuli o 50%. V efektivitě. Takže jenom vrátím se zpátky k technickému dluhu. Takže říkáš prostě poslouchat a chápat proč. Nechat si to vysvětlit. Jo. Je to vlastně diskuze, vlastně ty si necháš, jako ty jako pravdu musí znát ten problém, ale samozřejmě ano, technický dluh se s tebou táhne. Většinou jako funguje to tak, že buď máš jako v rámci sprintu a okolo nějakou kapacitu na to odbavení technického dluhu, který nezapalíš do nějakého biznesového requirementu. Ano. To znamená, víš, že do toho investovat musíš, aby ti to nespadlo za rok na hlavu. Takže tomu řekneš, dáš volnost a tomu tým lídrem s tebou třeba bychom se domluvili. Hele Juri, tak tady máš 20% toho sprintu, dělá to, nevím, 8 story pointů, řekněme třeba v rámci velocity. To je ideál. No, tohle, nebo 10. Jo, jako tohle. A vlastně to je tvoje, jo, to je tvoje vlastnictví, 10 story pointů, dělej si tam, co potřebuješ, aby nám to nespadlo na hlavu. Nice. Jo, ale když to jde a potřebujeme odbavit velkou věc, třeba jak jsem říkal, ten refactoring kompletně té platformy, tak to už to zapalujeme to... už to do těch biznesových požadavků, aby to bylo iterativní. To je, jakoby nejsem to v tom jakoby tak zběhl jako ty produkták, ale za mě to je ideál, co si říkal. Je to ideál, ale nikdy to i tak nefunguje, jo? Prostě ale je to pěkný. Není to ideální svět, furt máme někde nějaký problém a dohady. No a teďka, když jsme furt u těch technických věcí, no. Tak... Ty kodíš, nebo kodil jsi někdy, nebo umíš, jakoby, nebo jo. Jaká jsou tvoje, jakoby, nebo takhle, co si myslíš, jakou znalost by product owner měl mít, jakoby, jak bych řekl, technickou znalost, tak? Jo, je to různý od produktu, jo, máš produkt, který je hodně technický, ve smyslu, že máš nějaké databázové servisy, nebo nějaký komponenty, který ale pomáhají zase nějakému jinému produktu, takže ty máš nějaké datové úložiště například, o který se musí starat. To je za mě hodně technická věc, kterou ty jako vlastníš, buď to může dělat team leader nebo nějaký POčko, a tam už tu znalost musíš mít. Takže ono to per produkt, jo. OK, dobře, tak jinak. Dám příklad, že neděláš technickou věc, děláš třeba, nevím, dám příklad, něco prodáváš, jo, třeba, nevím, děláš nějaký, nevím, děláš třeba e-shop, co prodává auta. Jo, hele, když hledám lidi do svého týmu, tak... Pokud umějí technikálie ve smyslu rozumí kódu, nerozumí kódu, to je špatně řečený, já potřebuji byl programátor, ale aby chápal souvislosti, jako co je API, co je architektura, co je solution architektura, co je business architektura, aspoň tyhle ty pojmy, aby znal. A aby prostě viděl ty věci souvislosti. Jo? Když já něco udělám, tak to ovlivní někde něco v procesu nebo možná nějaký business systém. Jo? A vlastně i o tom, jak jsem říkal na začátku, ten člověk je nějaký middleman, jo? On musí jako trošku umět mluvit s tím vývojem, ne vůbec po technické stránce, ale umí jim prodat tu biznesový požadavek a říct si, hele, děláme to proto, a asi to ovlivní u vás to, podívejte se na to, udějte analýzu a řekněte mi technicky, jak to zmíníte. Ale jako podle mě to požadavek nebo nutnost není. Je to jako nějaký nice to have. Takže si myslíš, že člověk, který nemá vůbec jakoby technický background, tak měl by ho doplnit? On se to naučí v procesu, jak začne komunikovat s těma lidmi z vývoje. Takže to je nice have. Jo, je to nice to have. Jako není to podle mě jako nutnost, když já třeba hajdu lidi, tak jako pro mě to nutnost není. Pro mě je nutnost spíš jako umět jako ty věci odkomunikovat, protože pro mě je komunikace je klíčem a prostě komunikací nastavuješ nějaké očekávání. Jo. A jak komunikuješ s vývojem, tak komunikuješ trošku jinak s biznesem. To je prostě úplně jiný svět. Jako, jo.
fakt jiný. Jako když dáš business IT dohromady, oni si nerozumějí prostě. A ty musíš sedět mezi nima a dělat takový to. Petr říkal tohle, a řekněme, jsme Honza je IT a Honza říkal, že jo? Chápu, jako jo, já to vím, jako já taky chodím jako mluvím s biznesem, no, a jsem majťák, ale to je jeden z mála. No jo, není to tak častý, někdo to umí, ale není to tak častý, no. Ale když jsme u těch meetingů, jo, tak vím, že pro Ondřej chodí hodně na meetingy, jo, a celkově jakoby téma, jakoby efektivita meetingu a množství meetingu, kdy jakoby vlastně mají ty lidi pak čas jakoby dělat vůbec svoji práci, když jeden den velký meeting. To se stalo takovým podle mě trendem teďka udělat jako meetingovou kulturu a všichni chodí na meetingy, jenom aby si řekli status, aby si řekli, no, jak se máš, aby si řekli úkoly, aby si řekli něco, a protože na to máš už tooly, které jako používáme třeba my, jako Jira, jo, pro mě jako Jira je zdroj informací, co se kde děje, takže já jsem schopný se tam prostě podívat, je to in progress, není to in progress. A myslím si, že třeba u nás jako v naší společnosti to používáme celkem dobře, že není to takový to, že máš 150 věcí in progress. Jo, že si fakt jako v rámci sprintu dáváš pozor na to, co tam je díky daily stand-upům. Takže jako pro mě třeba statusový meeting nedává vůbec smysl, protože ten zdroj informací mám a jsem schopný se na to podívat a můžu tomu věřit. Jo? To znamená, ano, pro on je člověk, který prostě potřebuje občas meetingovat s biznesem, aby si řekli, jaký jsou ty reální problémy, jaký jsou teďka ty priority, může to dělat buď v rámci reviews, nebo prostě se potká ad hoc s tím biznesem a řekne mu, hele, mám nějaký nápad, a většinou tak je, že máš nějakou ideu, že si prostě se díval do dat a najednou ti tam jedno číslo začalo stoupat, ale negativně. A ty musíš vymyslet, hele, já potřebuji spíš, aby to kleslo dolů. Jo. A řekneš si, OK, tak udělám novou stránku někde a to mi ovlivní to číslo, že aby šlo dolů. A takže si za tím biznesem a řekne mu, hele, tady je ten problém a to je potřeba dělat, si myslím. A moc lidí to nedělá. Většinou berou meeting jako brainstorming, ale a to mě pak štve. Kolik týdně odmítneš meetingu? Zde hrozně skrčí, úplně jsem to nedořekl. Sorry, mě jenom jako v tom, abych nezapomněl myšlenku, že kolik fakt týdně odmítneš meetingu? Já většinou odmítám meetingy, pokud tam není jasně definovaná agenda. To znamená, pokud mi přijde jenom název meetingu, tak na něho nejdu. Nebo se zeptám, proč na něho mám jít. A většinou mi nepřijde odpověď, tak už na něho nejdu. Takže jako stává se to, já nevím, 4-5 meetingů za týden. Okay. Prostě nemají agendu a já nevím, co mám jako tomu přinést. Nevím, co je cílem, jo? A to je pro mě důležité, když ty meetingové kultuře, když jsme u ní, si říct, proč já se s ním potřebuji setkat, s kým se potřebuji setkat. To je strašně důležité, protože někdo má tendenci přeposílat na 10 lidí prostě e-mail a nejenom mi tam přijde 15 lidí a já vůbec nevím, proč tam sedí. A já už jsem se naučil dělat to, že prostě, když tam je tolik lidí a je neznám, tak řeknu, hele, jsme tady, protože tohle, tady je ten problém, já mám nějaký návrh na řešení, tohle to je nějaký jak. A ty, Juri, jsi tady, protože mi můžeš říct technickou náročnost. Ty, Pepo, jsi tady, protože, víš, proč jsi tady, Pepo? Chápu, kam jíříš. A když mi to řekne pět lidí, řekne, no, mě jsem někdo pozval. No, prostě tě pozval, jako co tady uděláš, jako jo. A najednou, okay. Tak to jako se snažím třeba já dělat na meetingzích, aby byla ta efektivita tam. A je to těžký někdy. To děláš takhle fakt na každém meetingu? Jakože se takhle ptáš, když tam bude hodně lidí? Když tam mám nový lidi a nevím, proč jsem tam já, nebo co je mým cílem, co mám přidat, tak jo, tak se zeptám. A to si myslím, že je dobře. Normálně, ale zase, být na meetingu včas, předtím než začne, hele, mám na vás dotaz, tady to je můj cíl meetingu, nebo tady to, ty říkáš, zeptám se tě, co je cíl, Juri, řekni mi, co je cíl meetingu, řeknu, OK, rozumím tomu, takže jsme proto, aby jsme si za hodinu řekli tohle ten výsledek, aby jsme se rozhodli třeba na hodinu, nebo řekli si nějaký výstup, že ho nakreslíme, zapíšeme a těch pět lidí tady proč. Super. A moje další otázka na tohle navazující. Jo, plánuješ si nějakým způsobem den? Nebo máš pro sebe rezervovaný třeba 2 hodiny, kdy si řekneš, že hele, sorry hoši, tady prostě potřebuji dělat rozhodnutí a nemám čas na meetingy, na nějaký jako... No, hele, ono se to jako třeba konkrétně u nás hrozilo, hrozně ty meetingy rozjeli tím, že jsme zavedli nějakou projektovou kancelář a ta začala generovat právě statusy, a právě proto dojdu, no, si mám blokry v kalendáři, jo, mám časový blokry, kde si píšu, já teďka jsem používal Wunderlist, hrozně mě mrzí, že ho rušej asi 6. nebo 3. březnu. Fakt jo. Wunderlist zrušili, protože ho koupil Microsoft, že jo. Yeah. A oni budou používat teďka Microsoft To Do. To je nešikovný. No, vypadá to dost podobně, ale jsem z toho smutný, ten produkt mě fakt bavil. A v tom já si vedu teďka tu dučka. Ono je docela šikovný, že je proponej s Outlookem, takže co já si dám jako zaškrtnu, že je pro mě důležitý, tak se mi dá do toho tu dučka, já vím, že to musím odbavit. A pro nějaký větší úkoly, který si tam já píšu sám, že potřebuju třeba něco vymyslet, zadat, sepsat, odkomunikovat, připravit prezentaci a tak dále, tak si normálně udělám rovnou hodinový rámec v tom týdnu
a jdu si tak a teďka prostě budu disciplinovaný, že prostě tu hodinu zkusím dotáhnout ten úkol, jak jsem si slíbil i podle toho mojeho klidu. Takže jo, dělám to přes blokry. A zeptám se teda, teďka skočím trošku dál, protože si myslím, že tenhle podcast skačeme hodně high level a snažím se, i když někdy chceš se dostat víc do detailů, tak jakoby skoču víc, aby vlastně, kdo teďka posloucháš doteď, aby věděl, že můžeme udělat další podcast víc do detailů na nějaký určitý téma, takže pokud teďka u vás vznikla v hlavě nějaká otázka, tak prosím si to napište na papír a pak nebo do komentáře kamkoliv pod podcast. Jo, no to já myslím, že to je dobrý říct a možná jsme to měli říct na začátku. No. To je fakt škoda, že nám to vypadlo. A my jsme jeli hrozně, já jsem skákal z jednoho na druhý, možná, že to nedávalo úplně souvislosti, tak si myslím, že ten posluchač, který to slyší, tak ať napíše do komentáře, ale ještě mě zajímá téma, třeba MVP jsme vůbec neotevřeli. To je jedno téma, který se musí projekt MVP, jako budování MVP, prostě. A co to je, jakoby? To je minimum viable product. A je to prostě to nejnutnější minimum, který ty musíš udělat pro to, aby si něco splnil. Máš nějaký cíl a nechceš stavět rakety. Chceš jít iterativním procesem. Takže to je pro mě hrozně dobrý téma. To vzniknout od posluchačů, ať si napíšou, co je zajímá, a pojďme do toho detailu. A ještě co, promiň? Mě taky už zajímá. Máš na jazyku, já to chci říct, no? Ještě jsme si říkali, z čeho čerpáme jako zdroje. Všechny, co vás zajímá, product management, product ownership, doporučuju skvělou stránku productfocus.com. Dozvíte se spoustu materiálu, mám tady zrovna před sebou některý. Já z toho hrozně čerpám, nejenom co je vlastně management, jako rozdíl mezi product managerem, product ownerem, project manager a product manager, jaký jsou ty role, tak čerpám z tady té stránky productfocus.com, nemám s nima žádný deal, takže z toho nemám, ale ještě bych sem chtěl říct product board. Product board má výborný blog, takže sledujte. Ty jsi teďka rozjeli hrozně velký. Hrozně se rozjeli, komunikace do bomby, vysvětlujou, jak co fungují, porovnávají role. Super zdroj informací. Jak vysvětluješ svým rodičům nebo babičce, co děláš? Na začátku je to jako dost těžký, protože vlastně oni neznají vůbec role produktu, co to znamená ten produkt. Takže vlastně většinou to řeknu, že umožňuju prodej třetích stran na naší e-commerce platformě. A to okay. Už nějak jako už trošku chápu. No. Když řekneš e-commerce platforma no, nebo e-shop, tak pro ty babičky je to ještě takový těžký, ale u rodičů je to jednodušší, myslím, že už jsem to trošku chápu. Co je. To jo, hele, jakoby, já jenom takhle rychle, že my jsme jako toho prolítli fakt hodně, co je teda jakoby product owner a nějaký způsob i vlastnosti, co by měl umět, co by jakoby plus minus takový ten jeho mozkový setup, co by měl vědět, jsme prolítli. To jsme ale prolítli fakt jako jenom high level a to je prostě podle mě jsou témata na vždycky jeden podcast. Na jeden podcast, jo určitě. Jo, a vlastně povinnosti jsme jeli, vizi, teda rozhodnutí, tady máme MVP, který, jak bych určitě udělal druhý podcast, i, že mě MVP taky zajímá, a protože to vím, že to bylo i v jedné knížce a já jsem to byl jako... Lean Startup, nečet si? Lean Startup... Tam se to hodně opíralo. To mám někde ve frontě, je to 120. knížka. Přeště, to je hodně dobrý. Taky jsme řekli teda, jak kontroluješ feedback těch zákazníků, jo? To znamená, jaký jsou na to nástroje, jakoby třeba Hotjar a podobné věci, jakoby si myslím, že to je taky téma, dobrý, který se dá rozvíst. Určitě. Hele, asi máme takových posledních 5-6 minut, jakoby nakonec, co by si chtěl opravdu jakoby vytýčit. Hele, já si myslím, že pokud někdo fakt jako reálně uvažuje o tom, že se dá do product managementu nebo product ownershipu, tak je dobrý jako si říct vlastně, v čem jsem jako dobrý, jo? V čem, co chci jako dělat já, to znamená, mám nějakou znalost třeba nějaký platformy, to je dobrý základ. Třeba logistika. Třeba logistika, jo, vím prostě, jak funguje shipping nějaký, nebo nastavení balíčku, setting nějaký. Teďka říkám pro všechny lidi, kteří nedělají v IT. A prostě jako trošku si to jako srovnat v té hlavě a říct si, jako čemu se ten člověk chce věnovat spíš analýze se, tak ať dělá analytika radši než product owner. Product owner fakt je ten, který trošku zná ten market research, zná toho zákazníka, kouká se do dat, dokáže na základě to rozhodnout. Jak takovýhle člověk vznikne, aniž by vlastně nedělal v IT a jak on se vlastně, jo, jak si on vlastně vůbec dozví, nebo jakoby, že má vůbec takový potenciál, že něco málo ví třeba v IT, že měl třeba na střední, na vejšce, jo, a je třeba něčem dobrý, jo. Takže jo, jako on vlastně, jo, se z ní stane ten product owner. Jako, to je dobrý, možná to se téma na další podcast. Teď se mi to stalo konkrétně, že jsem nabral člověka z biznesu, který s IT neměl nikdy společného a dal jsem mu roli product owner. Stalo se mi to, udělal jsem to a myslím si, že z toho budu čerpat, ale možná bychom to mohli nechat na příště. Ale co bych sem chtěl, možná jestli bychom mohli ty posluchače požádat o to, protože jsme se tady bavili o tom, že bychom udělali video,
a některé ty věci já radši kreslím, protože se mi to líp jako vysvětluje, tak možná, jestli by neudělat jako další podcast i video, aby jsme si to nakreslili buď na papír, nebo to by bylo tady super. Na tabuli a ono to je pak jako lepší pochopit tu komplexitu, tu složitost tam. OK, tak... Ať si řeknu, ale. Tak já, my jsme původně chtěli udělat tenhle, že jo, jenomže já jsem zapomněl stránek na kameru. Na iPhone. Na, no jo, ale tak jako on fotí dobře. Jako fotí tak, dobře, ano. Máš pravdu. Ať natáči, a ty seš to... Dobře, seženu kameru. Ale tak píšte dotazy. Takže když vám bude ten podcast líbit se, tak budu hrozně rád, když dáte feedback, že dáte like nebo follow a nebo sdílet, jo? Což jakoby nejvíc si vážím sdílet. Takže tím vím, že máme dělat další podcast a píšte dotazy. Takže zatím čau. Tak jo, taky za mě taky čau a díky za poslech.